Tak, toto je národní park Red Canyon, ne, Red Rock Canyon, tak. Jsou tady kameny, ty nejhezčí jsem samozřejmě zapomněl natočit, takže bude muset stačit tohle, což už není zas tak červené. Je to typické americké, že si člověk jede po cestě a zastaví vždycky na nějakém parkovišti a podívá se na nesmysl a jede dál. Hledáme želvy, které by tu měly být, ale neviděli jsme vůbec nic, kromě ještěrky jedné, takže tak.